Někdy si pro tebe život chystá příběh, který si dozajista nečekal. Když zavřu oči, rád vzpomínám na zvláštní momenty a přiznávám, všechno mohlo být jinak. Kdyby se ve správný moment, kdyby se ve správnou chvíli nenašel správný komponent, nesešly ty správný síly. Ve 20 s obavou v obýváku rodičům řekl jsem svůj plán. Odpískat výšku a uvidí se, asi jsem nebyl chápán. Prostě se uvidí, co bude se dít dál. Všichni si klepali na čelo, co bude se dít dál. Do školy se mi už nechtělo, chtěl jsem hrát s kapelou, chtěl být jiný, chtěl jsem mít práci a vlastní příjem. Byl jsem fakt línej. Táto a mámo, já furt netuším, jak jste to zvládli, když váš mladší syn šel cestou, jakou si zvolil. Ve 22,5 letech já věděl jsem úplně nejlíp, jak to chodí ve všech světech. Přitom jsem čuměl přes obroučky růžových brejlí. Po 40 doma v obejváku škrábu děcka na zádech. Ty vole, já měl opravdu kliku, stále mi nedošel dech. To se fakt nevidí, jak já jsem byl blbej. Všichni si klepali na čelo, jak já jsem blbej. Nějak se to ale pak semlelo, blbej jsem byl, to je jasný. Mohlo to nebejt tak krásný. Na helpdesku using ICQ napsal jsem Martině I like you. Wow. Sice jsem byl fakt blbej, ale štěstí jsem měl, to se ví. Ježi, já to nahrávám.